Je 1:00 odpoledne 23. ledna roku 1919. Československá vojska právě zahajují útok na sousední Polsko. Cílem operace je dobít a získat zpět území zvané Těšínsko. O téměř 20 let později místní obyvatelé zažívají další vojenské tažení. Pár dní po podepsání Mnichovské dohody překračuje státní hranici polská armáda a anektuje většinu československého Těšínska. V červnu roku 1958 se obě země dohodnou na výsledné podobě celé hranice a stvrdí toto jednání podpisem smlouvy. Spor o území je tak zdánlivě u konce. Nejistotu zažívají už roky některé obce v česko-polském příhraničí. Hrozí jim totiž, že budou muset část pozemků vrátit. Celkem Česko-Polsku dluží 368 hektarů půdy. Těšínsko představuje historickou součást Slezska, konkrétně východní část dnešního Českého Slezska a částečně to území Těšínska tedy zasahuje i na polské území. Jako takové vždycky tvořilo hraniční území mezi českým a polským státem a díky tomu postupně přecházelo pod jednu či druhou správu. Na tomto regionu ve středověku už, na začátku středověku v 10. 9. století se točily boje mezi polskými knížeti a Velkomoravskou říše. Od 14. století místní knížata Těšínského Slezska udělali holt, jako podřídili se králům českým. A od té doby Češi říkají, že mají na to historické práva, protože 600 let byly to zemí korony české. Ta oblast byla tradičně historicky smíšená, žili tady jak Češi, tak Poláci. Především ve větších městech bylo soustředováno i německé a židovské obyvatelstvo, které nacházelo uplatnění hlavně v obchodu, ve službách, ve veřejné správě a podobně. Je podzim roku 1918. Pomalu doznívají poslední výstřely první světové války, jejímž důsledkem je rozpad Rakouska-Uherska. Začíná se formovat nové uspořádání Evropy, v jehož rámci vznikají mimo jiné dva nové státy – Polsko a Československo. Po ukončení první světové války měly o Těšínsko zájem oba nově vzniklé státy, jak Československo, tak i Polsko. Československo své nároky dokládalo historickými a zároveň hospodářskými argumenty. Polská strana zase se odvolávala na etnický a národnostní princip. Představitelé jak polských, tak československých úřadů a spolků, nikoli v tehdy ještě centrální moci z Prahy nebo z Varšavy, začali v jednotlivých lokalitách přebírat moc, aniž by toto úsilí bylo nějak jednotně koordinováno. Oba orgány se dohodly na provizorním zajištění území a to bylo stvrzeno takzvanými listopadovými úmluvami z listopadu 1918, kde to území bylo rozděleno pod pravomoci obou těchto orgánů. Tato smlouva ovšem měla být pouze provizorní. Jak se ale ukázalo, nebo postupem času polská správa začala toto území fakticky jakoby dostávat do svojí pravomoci. Takže Češi nebyli spokojeni s tím rozdělením Slezska, hlavně proto, že Draha Bohumísko-Košická byla už na území, kterou kontrolovala Rada Narodowa dla Księstwa Cieszyńskiego. Na počátku roku 1919 to napětí na Těšínsku eskalovalo. Na druhou stranu polská vláda v té době už prováděla na celém území Těšínska, respektive na té části Těšínska, která byla pod polskou správou, odvody do polské armády.
což sugerovalo z hlediska mezinárodního práva státní svrchovanost, protože logicky žádný stát nemůže provádět odvody na cizích státních příslušníků. Čili v Praze to bylo chápáno tak, že Poláci si nárokují území Těšínska, že tím dávají jasně najevo, že ta dohoda z 5. listopadu je pro ně mrtvá. V polovině ledna roku 1919 československé vládě dochází trpělivost a rozhoduje se, že přístup Polska již nebude tolerovat. Vydává rozkaz k vojenskému obsazení Těšínska. Začíná takzvaná sedmidenní válka. Toho 23. ledna 19. roku, když začala 8denní válka, tady bych zdůraznil, že začala v 8 ráno 23. ledna a skončila po 8 večer 30. ledna, takže to je přesně 8 dnů. Nevím, proč to český historici jmenovali 7denní války, je to 8 dnů. Převaha byla teda na straně československých jednotek, protože polská strana, no Polsko jako takové bojovalo své hranice na východě. Bojovalo tisíce vojáků, střílelo se na všech stranách. Jenom, protože to byl leden, takže moc rychle byl večer, byl zmak, nebylo světla, tak jenom to zastavilo toho dne nějaké větší boje. No a připojme si ty různé zvěsti o postřílených Polácích a postřílených Češích. Kolovaly fámy o různých excesech, které někdy byly pravdivé, někdy nikoli. O tom, jak někde čeští legionáři někomu ukradli slepici, nebo o tom, jak tam Poláci někoho zbili a podobně, což samozřejmě jsou věci, které se dějí v každé válce. Neříkám, že to je v pořádku. Nejhorší, co se dá dělat, je nemluvit o tom. Jít přesně tou cestou, jak jsem říkal, popisovat konkrétní události, tak jak se stalo, říci, ano, byl tady třeba konkrétní člověk, který zavinil tady nějaký exces, ale když se tyhle věci využívají potom jednostranně účelově, když se vytrhávají z kontextu, tak se tady budí zbytečně dojem toho, jak jedni byli zlí, druzí byli hodní, nebo o tom, jaký byli ti druzí, se preventivně vůbec nemluví. No a to v tom obyvatelstvu a v jeho myšlení zůstává potom dlouhodobě zakódováno, bez ohledu na to, jestli tyto, řekněme, vraždy mnohdy se skutečně udály, anebo se neudály. Situace se pro československou stranu vyvíjí příznivě. Po dobytí Těšína postupují legionáři směrem k řece Visle se záměrem zahájit na konci ledna útok na město Skočov a rychle tak dosáhnout zhroucení celé polské obrany. Ovšem v té době již zasedala Pařížská mírová konference, která velice nelibě nesla tady tohle soupeření mezi dvěma dohodovými státy a na natlak té dohody a této pařížské konference byly boje u Skočova 30. ledna zastaveny. Řešení sporu o Těšínsko se následně přesouvá na jednání mírové konference v Paříži se záměrem definitivně rozhodnout o této části polsko-československého příhraničí. Variantou je uspořádání plebiscitu, v němž by o budoucnosti Těšínska a své státní příslušnosti rozhodli sami obyvatelé. Jednání ale nejsou úspěšná a situaci má definitivně vyřešit až arbitráž, jinými slovy vysoká diplomacie dohodových mocností. Výsledek rozhraničovací komise byl zcela jasný, Těšínsko bylo rozděleno, z Těšína vzniklo vlastně rozdělené město, a to v tom smyslu, že centrum staré zůstalo na straně polské a nové centrum na straně české. Na obou stranách, především mezi místním obyvatelstvem, ten kompromis z roku 1920 zanechává takovou pachuť a takový pocit z toho, že mohli nebo měli získat více. V období mezi světovými válkami dochází ke zklidnění situace, ale vztahy mezi Československem a Polskem nadále nejsou nějak přátelské.
Navenek ale působí korektně. Pokračuje mezistátní spolupráce a polská menšina ze Záolší, tedy československého Těšínska, se dokonce začíná účastnit politického života v Československu. A ke zhoršení situace potom došlo po roce 1934, kdy byl podepsán pakt o neútočení mezi Polskem a Německem. Ta zatím korektní spolupráce s Československem změnili to hlavně minister Beck, jakože budeme požadovat, budeme se vracet k té otázce toho, že nejsme spokojení s tím rozdělením z 20. roku, že jsme byli jako stratní na tom rozdělení. Když Hitler začal jako plánovat, anebo jako už dělat něco, aby to Československo ohrozil, hlavně co se týče té sudetského pohraniče, tak bohužel vláda ve Varšavě se na to připojila. Je rok 1938. V Československu nastává večer jako každý jiný. Lidé se uchylují ke spánku, ale mezitím v Mnichově probíhá jednání o budoucnosti jejich země. Krátce po půlnoci je podepsána Mnichovská dohoda a přes 150 000 z pohraničí vyhnaných Čechů se rázem ocitá bez domova. Poláci okamžitě situaci využívají a jejich diplomaté ještě téhož dne zasílají československé vládě ultimátum, v němž žádají okamžité vydání značné části československého Těšínska. Mnichovská dohoda ze září 1938 se o polských nárocích na Těšínsku výslovně nezmiňovala. Nicméně pro Hitlera bylo samozřejmě výhodné oslabit Československo na více frontách a toho samozřejmě okamžitě využila polská diplomacie, takže během října Poláci začínají vojensky obsazovat území Těšínska. Můžeme říci, že drtivá většina Poláků skutečně přivítala příchod polské armády. Pokud jde o tu českou národnostní skupinu, tato jednoznačně chápala jako okupaci. V situaci po Mnichovu, v situaci celkové společenské destabilizace, celkové nejistoty, odtržení pohraničí, tak samozřejmě Československo nebylo v pozici, aby tomu nějak efektivně vzdorovalo. Tady docházelo k takové polonizaci, české školy byly zavřeny, čeština byla zakázána, byla tady povolena pouze polština a takovým nejsmutnějším a jako mezi vztahy českopolskými bylo vypovídání českých obyvatel. Takže těch 30, možná nawet 35 000 lidí do března 1939 tady bylo vyhnáno z území Záolží. To bylo tak obrovské, že místní Poláci ze Záolžia s tím nesouhlasili. Ne, že pomáhali, jsou na to svědectva Čechů, pomáhali svým sousedům, to dokonce poslali oficiální delegace do Katovic, do krajského úřadu, aby to Poláci zastavili. No ale nic to nedalo. Poslední vlna těchto vystěhovávání se odehrála na vánoční svátky a já mám vzpomínku jednoho tehdy malého chlapce a právě on vzpomínal, že dostali 2 hodiny na Štědrý den na to, aby Těšínsko opustili a vzpomínal na to, jak na korbě náklaďáku ujíždějí tedy směrem do Ostravy, do druhé republiky i s nazdobeným vánočním stromkem. Situace mezi Čechy a Poláky se mění na jaře 1939, kdy dochází již k vzájemné spolupráci, protože tam již hrozila zase německá agrese, což se samozřejmě projevilo tím, že 1.9.1939 bylo území Polska napadeno Německem a tato část Těšínska přešla do rámce Velkoněmecké říše.
Koncem války polské odbojové organizace počítaly s ozbrojeným povstáním a prosazením polských zájmů na Těšínsku. Začala protičeská propaganda, která zahrnovala letákové akce, rozhlasové vysílání. Ten spor o Těšínsko dostal nový rozměr z toho hlediska, že se stal součástí širšího sporu o novou podobu polsko-československé hranice. Československá strana samozřejmě trvala na té podobě hranice z doby před Mnichovem, když to Polska samozřejmě na hranici po Mnichovu. Ta situace kulminovala někdy kolem června 1945, kdy opravdu hrozil nějakým způsobem konflikt mezi Československem a Polskem. Po válce tady tyto oblasti osvobozené Rudou armádou spadaly do vlivu Sovětského svazu, což bylo potvrzeno na Jalské konferenci. A Sovětský svaz jako takový neměl žádný důvod na to, aby ty spory mezi teďka novými svými satelity podporoval, který jako arbitr přinutil víceméně oba představitele státu podepsat smlouvu. No a teprve na intervenci samotného Stalina byla podepsána 10. března 1947 smlouva o přátelství a vzájemné hospodářské pomoci, která stanovila, že hranice budou v předmnichovské podobě na Těšínsku a tím vlastně byl spor o Těšínsko ukončen. V zásadě od roku 1945 následující úmluvy týkající se československo-polské hranice, tak už se netýkaly primárně Těšínska, jako tomu bylo v meziválečném období, kdy to Těšínsko bylo tím hlavním jablkem sváru. Tak po druhé světové válce už je třeba to vnímat v širším kontextu celé té hranice, především tedy té hranice, řekněme, nové, vytvořené po roce 1945. V 50. letech 20. století mají obě země zájem o úpravu vzájemných hranic a směřují k dohodě o jejich konečném vzhledu. To stvrdí představitelé obou států uzavřením smlouvy, kterou podepisují ve Varšavě dne 13. června 1958. Napříjmení hraniční čáry má ale proběhnout podle požadavků Polska, a to v nezvykle krátké době. Během 2 let. V některých případech, třeba na Liberecku, ta hranice procházela přímo středy některých staveb nebo středem hřbitova a podobně, takže byla tady snaha narovnat tady tyto věci. To vytyčování hranic bylo velice takové spontánní a rychlé a dokonce došlo k tomu, že se ty hranice neměřily, jenom se krokovaly. Jo? To znamená, že došlo k tomu, že celkem Polsko předalo Československu 12 km čtverečních území a Československo-Polsku 8,37 km území. Takže tady ty záležitosti byly způsobené tou rychlostí a nepřesností vymezení té hranice. Smlouva o konečném vytyčení státních hranic z roku 1958 v podstatě deklaruje to, že oba dva státy k sobě nemají žádné územní nároky. Jenže současně s touto smlouvou vzniklo takzvané ujednání David-Trapacky, ve kterém je respektive Česká republika, Československá republika vysloveně uznává ten územní dluh, správně by se mělo říkat územní zisk, vůči Polské republice v výši 368 hektarů. Takzvané ujednání David-Trapacky, nazvané po 2 tehdejších ministrech, zahrnuje vzájemnou dohodu obou zemí o tom, že československý územní zisk nebude vyrovnán územně, nýbrž majetkově. Hranice tedy zůstane konečná, bez dalších změn. Polsko bude nakonec vypořádáno tak, že získá do svého vlastnictví některé československé majetky na svém území. Následně od roku 1976 polská vláda začala ustupovat od té původní vize nějakého majetkového narovnání a žádala opětovnou revizi hranic, žádala narovnání v podobě nějakých drobných územních změn.
Československá strana se změnou postoje Polska nesouhlasí. Odkazuje se na platnou smlouvu o majetkovém přerozdělení a jednání obou zemí se dostávají do slepé uličky. Konflikt neeskaluje mimo jiné díky tomu, že jsou obě země pod silným vlivem Sovětského svazu, který nemá zájem, aby probíhaly jakékoliv spory mezi spřátelenými zeměmi východního bloku. Nastává rok 1989. V Evropě se mění politická situace a s pádem komunismu mohou obě země řešit své problémy bez vlivu třetí strany. Na jednacím stole se znovu ocitá nedořešené ujednání David-Rapacky a obě země nakonec dospějí k takovému výsledku, že podepíší zcela novou dohodu, opět nazvanou podle ministrů zahraničí obou zemí. Ujednání Dienstbier-Skubiševský vstoupilo v platnost v roce 1992 a týká se uznání tohoto územního zisku a navazuje na to ujednání David-Rapacký a tím ho vlastně potvrzuje a i ho ruší. Dohoda o majetkovém vyrovnání zaniká, čímž se vrací možnost vyrovnání územním způsobem. Česko-polské hranice se nyní po více než 30 letech mají opět měnit. Zároveň ale zůstává v platnosti smlouva a ústavní zákon z roku 1958, který deklaruje, že státní hranice, nyní mezi Českou republikou a Polskem, je definitivní a neporušitelná. Další smlouvy z 90. let toto prohlášení potvrzují. Rozepře mezi smlouvami z roku 1958 a ujednáním z roku 1992 nevzniká, protože tyto dvě smlouvy je potřeba vnímat v širších souvislostech, a to především i z toho roku 1958, kdy v podstatě vstoupily v platnost jak ta smlouva, tak ujednání, tehdy ještě David-Rapacký, kde ve smlouvě se říká, že nemáme vůči sobě žádné nároky, ale v tom ujednání, které vzniklo v podstatě úplně současně, tak uznáváme tento nárok polské strany na ten územní dluh. Takže zde se nacházíme na hranici České republiky s Polskou republikou, na hraničním přechodu Chuchelná, Křenovice, Bořutín. Tady na hranicích česko-polských se nacházejí pozemky českých lesů, které jsou vlastně státní a o které by měla Chuchelná ve svém katastru přijít. Je to vlastně 10% z českopolského dluhu. Chuchelná by tím ztratila 5% ze svého území, což je samozřejmě nemyslitelné. Po roce 2010 se spor o konečném vytyčení hranic okrajově dotýká i Těšínska. Stát si vytipoval pozemky k vrácení v katastru obcí Bohumín, Věřňovice, Písek a Nýdek. Dostat se na takovou platformu sčítání, ať už v tisících, ve věcech, v historickém majetku, je cesta do pekel. Si neumím představit, že tak velké státy s tak silným zázemím potřebují zazubatit tu hranici, protože viděl jsem ten záměr třeba tady na katastru Nýdku, kde existuje víc jak 100letá hranice. Dotýkat se těchto ustálených věcí, to je Pandořina skřínka. Paradoxem je, že tato smlouva se netýkala přímo Těšínského Slezska, ale okrajově zasáhla tylko Bruntálsko a přesto politizovala tady společnost. Najednou se objevily novinové články o tom a prostě lidé začali dumat nad tím, jak je to možné, že tady Polsko něco chce a z druhé strany zas Poláci, jak to, že ještě to nedostali vracené. Obecně z vlastní zkušenosti si myslím, že tahle ta věc i na tom Těšínsku není až tak živá nebo až tak dramaticky vnímaná. Samozřejmě jsou tady nějaké protesty těch obcí, kterých se to týká, jsou kolem toho nějaké diskuze v médiích a podobně, ale je to věc, která si nemyslím, že by měla celkový nějaký výraznější impact na ty česko-polské vztahy. Cítím bezesporu, je to možná nejlepší, jak to v dějinách kdy bylo, protože díky opravdu té Unii, tomu Schengenu, a zvlášť tady na této hranici není cítit, že hned za hranicí žije jiný živel. Byť ta hranice po těch 100 letech opravdu ty obyvatele vzdálila.
Já se hrdě hlásím k Těšínsku, k naší úžasné zemi, k našemu úžasnému státu, ale taktéž před nikým neskrývám, že mám polskou národnost. Moje manželka tam má českou národnost a tento model je v mnoha rodinách a myslím si, že to není nic proti ničemu, naopak je to krásné, je to pestré a posouvá to věci dopředu. Že jenom jedna věc, která byla mezi válkama a po druhé světové válce do 89. roku, bylo slezské nářečí. A teď vidíme intenzivně ustupování tohoto nářečí a já myslím, že Těšínské Slezsko bude Slezskem, dokud bude trvat slezské nářečí.